Takže dobrý den, chtěl bych vás uvítat u série Let's Play z YouTube. Lognul jsem se na jednom zajímavém místě, ukážu vám, že je to fakt z dneška 27.10.2012 10:28. No a tady jsem se lognul. Ale jestli jsou tu slimeové, tak se okamžitě zabiju. Není to zrovna špatné místo. No, nevím, kde jsou. Každopádně teďka je nechám vejít. Budu najít kovárnu, jestli tu teda je. Jo, vidím ji. Takže jsou v ní truhly, přesvědčivě. O, železný meč. Nové zvuky lávy, no. Jo, a jestli se tady vyskytne takový ten zlej černokněžník, tak s tím se fakt potkávat nechci. Zvuky teda vylepšily do nový série, ale vidím, že mi tam roste mrkev. Já nevím, kde je to zralý a kdy ne, ale vidím, že je to zralý teďka. Nevím, jak zasázet mrkev. Se vážně stydím, ale ona se sází normálně. Ale dá se to jíst. Dávám to dost hápeček, takže není zase tak špatný stravování, jo, už jsem to pochopil. No, tady. Možná budu využívat tabulku, co je tady za přístupnit pro LAN, že si tady přizvu kámoše a budeme pomáhat, mi budou těžit a takovýhle krávovinky, že jo. Však víte. No a nevím, co bych dělal. No, každopádně asi začneme tím, že se koukneme, co mají lidi za objednávky. Možná. Ale ten mi dá knihovny. A tohle je fakt na nic nabídka. No nevím. To je dobrý. 8 za krompáč. Ale tohle mají vždycky dobrý nabídky. 10 za Iron Cross Endu, tak tebe si tu musíme schovat. Ještě jsem nebyl tam nahoře, mě teda zajímá, co tam fakt bude. Aha, tak to nejsou slimy, to jsou nový chození, ale tam je nějaká jeskyně. Se pak budeme podívat. Ale rostlí keroty. Ale nevím, co je, to je jedno. Přišlo mi to divný. Funguje na ně boom, si myslím, že... Hele, a že já se zabydlím tady. A to je takový útulný, tak... Proč prostě, ne? Takže tady se já zabydlím. Geronimo! Budu hrát na obtížnost lehkou, možná si to někdy připnem na normál. Podle toho ty zvuky mě začínají štvát. Tak tohle si musíme schovat bezpodmínečně.
Ty vypadni. Pardon, vesničané, ale... Ty mi nikam zdrhat nebudeš. No, to je jedna, se pak najdu. Uděláme si fruit a budeme hledat prasátka a budeme s tím jezdit na výlety. No, každopádně... No, nevím, bude to na víc partu a možná s váma teďka ten díl hnedka ukončím. Pardon.